Na pečko. Jo. Ty si tady dáš pozor. Co to tady děláš? Maj blbý. A smrdí. Já, jak se napřehuje. Pozor, staré. Počkej, počkej, mi to Já neboj, já ti s ním neudělám. Já ti chci taky natočit. Kdo Svíky. Já. Bere buben. Já to umím. Nechci. Pozor, hokejista. Zasměj se, Radku. Mám to. Mám to. Ne, nedaj, tady. Ale ty čemu blížíš? Nebo ti ukradnu botu. Nebo právo. To je jedna. Ale kde kam všichni zmizeli? Šášku sednou. Sedni. Tak jo. Šašek. 1000 kg. Indimčo. Janou. Já. Já v tom Dokud nebudeš, tak tě nepustíme. dokud nechci. Kdo tam je? Ona. Ty mi program furky nedělej. Hej, šáškové. Uněte. Vážně ti to baví. Tamhle máš víč. Já taky si vezmu, až si vezmeš ty. Snížíme to naraz, jo? Ahoj. Jdeme. Otrávený to není. A to je Tomovo, to z toho stolu. No challenge se. Dej mi! Mám tvůj náramek, mám tvůj náramek. Spust to dělej. Mám tvůj náramek, mám tvůj náramek. Mám tvůj náramek. Nepustí k mým bruslím. Na challenge se blíží.